Now I want you to consider the significance of what Jesus did by sending the disciples to the upper room. A my nemůžeme řešit to, co Ježíš udělal podle toho, jak poslal učedníky. These men had been with Jesus for 3 years. Muži, kteří byli s učedníky celé ty roky s Ježíšem. They had seen all of his miracles. Jeho učedníci, kteří viděli jeho zázraky. They had heard all of his sermons. Slyšeli všechna jeho kázání. They knew his parables by heart. Znali nazpaměť jeho podobenství. They were the most educated Christians that have ever lived. Byli to ti nejvzdělanější křesťané, kteří kdy v historii žili. Think about it for a minute. Jen na to pomyslete. If those disciples were alive today, kdyby tito učedníci byli dnes naživu, they would receive honorary doctor's degrees from every Christian university. Dostali by čestné doktoráty z každé křesťanské univerzity. They would receive honorary ministerial credentials from every Christian denomination. Dostali by takové čestné registrace k tomu, aby mohli kázat od každé denominace. They're not just ones who studied the Bible, they are the ones who wrote the Bible. Oni totiž nebyli jenom ti, kteří studovali Bibli, ale ti, kteří napsali Bibli. And yet Jesus looked at these men. A přesto Ježíš se na tyto muže podíval. And this is what he said to them. A řekl jim toto. There is something that you still need. Je něco, co ještě pořád potřebujete. Go to Jerusalem and wait for it. Jděte do Jeruzaléma a počkejte si na to. Because when the Holy Spirit comes, you will receive power from on high. Protože až přijde Duch Svatý, přijmete moc z výsosti. Because you see, Jesus understood the principle that I learned in that Indian restaurant. Ježíš rozuměl principu, který jsem se naučil v té indické restauraci. That you cannot give what you do not have. Že nemůžete dát, co sami nemáte. And Jesus knew that if he sent those disciples out the way that they were, a Ježíš věděl, že kdyby ty učedníky vyslal tak, jak byli, they would have stories. Tak by měli možná příběhy. They would have sermons. Možná by řekli kázání. They would have songs. Možná by zaspívali písně. They would have parables. Možná by převyprávěli podobenství. But they would not have the power that was needed to transform the world that they lived in.